Chlapci, Future Stars pro míčko. Jdeme na to hodit v oko, jak ikony, tak klasičtí hráči. Future Stars ikonám teda upřímně trošičku nerozumím, čekal jsem, že si s tím i jako lehonce pohraje a nepřepustí jenom ty karty prostě statama. Ale že nějaký starty, staty třeba zhorší, nějaký třeba zlepší a navážou nějakým způsobem na nějakou jakoby nostalgii a dají třeba rychlejšího Ronaldína třeba s horším přihrávkou, s horší střelbou, s horším ratingem, ale bohužel ne, bohužel je to tak, že to prostě vyboostovali na max, no, ale zešlo z toho, tohle je 4 Dino. s u l k s o z Finesa, Trivela, Quickstep a Trickster, jo. Technical Elegance, tohle je, tohle je boží karta, no, ale nemáme bohužel asi 12, 13, 14, možná 15 milionů na to, aby jsme si ji koupili, takže se na ní můžeme jenom takhle dívat. Nebo ji prostě musíme někde půlnout. Maldíny, ukaž, co ty máš. Střední, výšší, 186 cm, čtverko a slabá noha. Mršnost stále nic moc, síla už jako se o rozlepšila. Defending staty, ty měl vždycky dobrý, 9, 9 89 8, 9 rychlost sprintu. Má quick step, jo, čověče Maldíny, a zachycení. Sklus a Bruiser. To na to, že Maldini člověče není nějak silný, tak má Bruiser, jo. Že balancuješ celkem jako člověče tu kartu. A já, tohle je úžasný, ale. Tohle je fakt jako úžasný. LOLK dokonce. Ale s driblingem 64 a 75 kontrola míče nevím, jestli ji teda někdo využije na LO. Ale kdo využije někoho na LO, tak jsme to my, kdyby nám padl Karluš. LKO, LZLO. 80 vršnost, 85 síla, 85 defenzivní přehled, 87 obrané zá, zákroky v stoje, 99 faleš, no, jakoby. To je jasný, střely z dálky, 99 síla, střely, ukáž? Tri No, má standardní situace, má vytrvalost, whipped pass, dlouhá přihrávka, quick step i svižnost, rapid. Tohle může být velice příjemné, ale počkej, 78 dribbling. To není nic extra s 80 mršností, popravdě. To je trošičku zklamání, u ho co? Shooting staty výborný, pace výborný, mršnost spíš průměrná určitě, a i dribbling, 8,7 síla, playstyle ukaž. Má jenom jeden playstyle plus na trivelu, ale má umístěnou střelu dloubáček, razantní střela, dlouhá přihrávka, akrobatický, to je playstyle úplně k ničemu. A vytrvalost. 4, 4, škoda, že nemá 4, 5. A tak jako růnyho ho bych si kopnul, člověče. Stevie G, chulit gangstaty. 80 mršnost, 85 dribbling. Defenzivní staty na box to box jako stačí. Co se týče střel, tak výborný. Vyšší, vyšší, 4-4. Playstyle, trivela, přihrávka do prostoru a řízná přihrávka. To je pěkná. To je moc pěkná. By nemusel být teoreticky ani nějak jako extra drahý. Možná. Clarence, co? Ten už je hratelný. PZ, -ko, SDZ, -ko, ECM, 4-4, vyšší, vyšší. Playstyle, razantní střela, finesa, techničnost, rapid. 8-7 dribling, jako dal by se asi na box to box záložníkovi zahrát, asi určitě by se dal, to jo, to jo, Lorán James, jdeme na hráče, 80 mršnost, jenom, ale 9-5 dribling, 9-6 kontrola míče, mě zajímalo, jak to jako funguje v praxi, elegance plus vyžnost, s tím, že má 8-9 rychlost sprintu, bude rychlá, Díky tomu rapidu. 97 síla. Wow. h u s o z s u p k Myslím si, že on hraje spíš jenom z křídla. Ale i ze středu čověče. Claudia Pina. Ročník 2001. 4-5. Poskale známe. 8-9. Mršnost. 8-9. Dribbling. 8-9. Kontrola míče. Ta je v SBC. Claudia je SBCčko. Playstyle plus na finesu. Řízná přihra, ale pozor. Tohle SBC SBCčko, jo, OK. To se mi velmi líbí tady tohle karta. Fines plus, techničnost. 230k, to je, to je málo, jestli stojí 230k. Co Bonifác? 4-4 vyšší střední, 8-4 mršno, ale jo? To se dá člověče, to to, to se dá. To je hratelný, když zavřeš oči na tom driblingu. Má je prostě bílou finesu, razantní střela tyky taka dokonce. To se dá, to se dá, to se dá, to se dá. Tak je Lukaku, no. 99 síla člověče, hele, to se určitě dá. Garnáčo má playstyle akrobatický, což je úplně k ničemu, ale má aspoň finesu, zlatou, techničnost, elegance, trickster a quickstep. 9 97 mršnost, 90 dribbling, 90 composure. Střelba v pohodě, pace je hodně rychlej. Kámo, kdyby měl rapid playstyle, tak je úžasný ten Garnáčo. A podle mých předpokladů, LZ, LK, PK nemá teda PZ, to jsem typoval, že jednu z těch pozicí, buď to PK nebo PZ vynechají. A měl jsem pravdu, ale tohle bude velmi drahé. Baldečko, to je něco, co bych si klidně jako kopnul, i když problém Baldého je vlastně to, ne jak vypadá ta jeho karta, ale to, že vlastně má, nebo všichni v té hře momentálně mají jakoby čtyři fullbacky na levou stranu, ale u něho je dobrý, že prostě ti zahrají POčko má 4-4, takže by to teoreticky nemusel být takový problém. Přes 8-4 dribbling. Dá se. On no je rychlej. Má, rap, má quick step. Je rapid. Bílej anticipate. Stínování. A to je dobrý, to je dobrý. To se dá. S tímhle se určitě dá pracovat a tohle bych si jako klidně vzal člověče do pro týmu na POčko. Velmi rád. Rodman. 9-3 mršnost, 8-7 driblik, 9-6 rychlost sprintu, quick step playstyle, relentless plus, finesa, trivela, trickster, rapid. Ten no, to je no, tohle z A toto teda bude jako hodně příjemný. 4, 468 cm. Uh. uh. Link na Smith, na Morgan. Lukeba. 9,2 rychlost sprintu, sto, ale jenom 184 cm, střední vyšší. Defenzní staty, fyzika staty v pohodě. 9,2 rychlost sprintu je zajímavý. Playstyle, jockey, blok, zachycení, přihrávka do prostoru, dlouhá přihrávka. Je vše strany, stopírek. Teda až na tu střelu, jo, ale přihraje, zadribluje, dobrý. je třeba na press prove, nebo něco takového. Elliot, Harvey. Technical, řízná, 9 7, mršnost dokonce. Kamu Defending by si podle mě jako Elio zasloužil lepší na no, trošku. Do nějakých jako trošku třeba 70 čísel. Síla jenom 50, takže box to box nevřipadá v úvahu. Tohle je prostě možná útočný CM, -ko, no. Tady byla Finesa, ale aspoň. PK, -čko, SZ, -ko, SOZ, 4-4. Arda Giller, 4 -4 to samý jak Eliot no, ale že úplně to samý. Ale dribling má zara výborné, čověče. Finesa, techničnost, elegance do prostoru, řízná. Plus. Ale taky, to je prostě na to cemko do té 4 3 2 jedničky, no. Ale ne na to box to box, ale na to ofenzivní, protože box to box je podle mě málo tady tyhle čísla. Na bránění. Doku, další drahá karta, asi pravděpodobně, jenom protože to je Doku Má 97 Pace, má Rapid Playstyle, PK, PZ, LZ, LK. Wow Tohle bys se asi jako neměl chytat už no Zakončujeme 8-6, dá se Sila 93 90, střelí z dálky jsou trash Ale hrozně trash 54 4 5 star skill OK. Garnáčo má, počkej, Garnáčo má co? Garnáčo má... Garnáčo má 5, 4. Wow. Pablo Barrios, 3, 4, vyšší, vyšší, 181 cm. Pěkný box to box, nebo šestka. Velice pěkný. Ten press proven, možná šestka spíš. I když. box to box zahraje. Taky v pohodě karta. Uh, Endo. LZLK, 8.7 až na střela hrozná. 90 sprint speed, playstyle plus na technical má bílou trivelu, aspoň něco. Magasa, tak je vysoký, 108.8, střední vyšší. Defending v pohodě, physical, no jakž tak, ale tyhle staty jako má strašně moc per už. Magasa úplně nikoho nějak extra jako nenatchne no. Lemowell, SDZ 6 taky. Tuhle kartu už má strašně moc jako hráčů, si myslím. Na to, aby jako zaujala bisek. 196 cm, vyšší, vyšší. To samý, jako ty dvě karty předtím, ale on je aspoň fakt jako vysoký, jakože extrémně. Playstyle má jenom ten blok. Že škoda, že třeba nemá ještě

Uh, first future star! Ale je úplně k ničemu, jako no. Kam ale design pěkný, velice pěkný. A back to back? Živě <laughs> že už Ach, pane bože! Kdo tě pozval dvakrát do mýho player